Tak víme, že po nedělnějším zápase se Žilinou nám trenér, hlavní trenér Vladověs oznámil, že končí a vlastně tím, že majitel byl odcestovaný, tak jsme trošku díl řešili tyhle věci a nechtěli jsme to šít horkou jihlou. A dnešním dnem vlastně byl pověřen hlavním trenérem se všema kompetencema Samuel Slovák. To, jak bude ještě fungovat celý realizační tým, to uvidíme, protože samozřejmě víme, že samo teprve teď byl přihlášený na pro licenci, ale to jsou administrativní věci, které si během dnešního dne vyřeší. Ako to vyřešíte? Zkusme to povedat dopredu? Tak víme, že v těch stanovách je, když hlavní trenér buď to je odvolaný, nebo se zdá, že může tuto funkci převzít asistent trenéra, tak momentálně bude na soupisce napsaný Josef Kontýr plus Samo Slovák. Další asistenti, čo s Borisem Kytkom? Tak Boris tím, že skončil hlavní trenér, tak Boris dnešní den skončil očekování taky ve Slovák. To znamená trenérský tandem Slovák Kontýr. Tak, jak jsem už řekl, tak kompetence dostal Samo Slovák a v principě během nejbližší dní určí svůj realizační. Dočasně ty pozvědy. Na neurčitě. A Samo byla prvá volba, alebo vzniknu se do toho, nebo pak to vyšel Samo jako hlavní trenér? Tak těch alternativ bylo víc a víme, že Samo Slovák tady začínal, s tím klubem je žité a to padla volba na ně a co nedá tý příležitost novým vlastně trenérovi, aby napřednost nějaký nový výtrav. Proklad se s Františkem Strapom? Tak samozřejmě neoficiálně se určitě nějaký telefony proběhly, ale momentálně to není otázka. Ne. Dostal jsem zvolat nějaké konkrétní cíle? Tak ty cíle se nemění, ty byly určeny před sezónou. My jsme odehráli zatím tři mistrovské zápasy, samozřejmě vypadli jsme v evropské lize, dostali kvalitního soupeře, já si myslím, že hlavně tím zápasem, kterým jsme tam neskonali, bohužel jsme ho nedali, to slovo jsme smutní a možná ten začátek to nikdy nebyl takový, jako jsme si představovali, ale ty cíle se nemění. Mistrovské titul a pokud možná co nejdál se dostat slovenský pohár. A stane se nějak na hráčském kadře, nebo bylo se to ono člověk ještě? Tak to je vždycky to bylo na trenérovi, to nějak vedení, ani majitel do tohohle nezasahoval. Čo mě zvládové, jsi ostal v klube, alebo? Tak Vladu Weiss asi v klube nezůstává, protože já jsem zatím s ním ve spojení nebyl, protože mám takové tušení, že je mimo republiky a samozřejmě, až přijde, tak se spojíme a pořešíme i ty vlastně oficiální věci, které jsou potřeba.